Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Ark Survival Evolved. Já už jsem tuhle hru chtěl natáčet hodně dávno a já říkám u prvního pohledu, čímž naznačuju, že jich možná bude víc, ale v tenhle moment vám to říct nedokážu, protože tahle hra je hodně odlišná od těch ostatních, které natáčím. Nicméně je to survival hra a já survival hry mám moc rád. Tahle hra už je venku, je to víceméně rok, ale stále je ve fázi early accessu, což znamená, všechno, co tady vidíte, podléhá nějakému předběžnému přístupu a je možné, že než ta hra vyjde, to bude jiné. Některé věci fungují, některé nefungují tak, jak by měly, a některé fungují mnohem legračněji, než by měly. Co znamená, bude tady několik chyb, ale bohužel to už je fáze této hry. Musím říct, že v tenhle moment mě ta hra velice baví. A teďka k tomu důvodu, proč jsem tu hru nezačal natáčet dříve. No je to jednoduché, tahle hra je hodně graficky náročná. Pokud jí chcete hrát tohle rozlišení s tímhle grafickým nastavením. Co znamená, pokud já jsem to chtěl natáčet dříve, tak jsem měl jednu věc a to je velká smůla. Nicméně nyní mám grafickou kartu GeForce GTX 1080 a to jede snad na benzín, protože sakra práce, podívejte se na to. Je to úplně nádherně, takže dneska se konečně můžeme podívat na Ark. To jestli budou další pohledy nebo nebudou, to je čistě jenom a jenom na vás, takže pokud máte zájem o další pohledy, tak prosím vyjádřete svůj názor. No a na co se podíváme dneska? My se dneska podíváme na absolutní fundamentální základ této hry a to je ochočování. Aby jsem tu hru vysvětlil pro úplného nováčka, Ark Survival Evolved je klasická survival hra, kde máte teplotu, kde máte hlad, kde máte žízeň a zkrátka musíte fungovat normálně. Jako klasický hráč se musíte snažit přežít. Takových her je spousta, ale Ark Survival Evolved tady tuhle mechaniku posouvá ještě kousek dál, protože, ano přesně tak, hru obohacuje dinosaury. A teďka si uděláme takový kvíz. Kdo z vás si jako malý hrál s dinosaury? Ano, správně všichni. A jaký je toto dinosaurus, můj milý diváku? 3, 2, 1, ano, správně, je to Stegosaurus. Skvělá práce. Je to samice Stegosaura, je level 12, což není zrovna moc. A je to bíložravec, takže my se ho bát vysloveně nemusíme, pokud do něho nezačneme útočit. Tak ona se mi tady vykálela, já tady jenom vezmu tady. Ne, vy si teďka říkáte, Stero, co jsi to právě udělal? Já vám to vysvětlím časem. Nesuďte člověka podle toho, jaké hovínka sbírá. Takže to podstatné, v čem Ark vyniká a v čem excelentně vyniká, je to, že vy si tyhle dinosaury můžete ochočit. A každý je k něčemu jinému. Není to vůbec jednoduché, je to naopak extrémně obtížné a každý umí něco jiného. Co znamená, podívejme se například tady traktora, což je náš raptor, konkrétně řečeno. Aby se dalo říct můj. Není to úplně můj, ale de facto ano. Je level 80, mám, já mám žízeň, musíme se jít napít. Tak tady je naše farmička, to vůbec nevadí. Víte co, podíváme se na farmičku. My si tady pěstujeme, já vám to vysvětlím velmi jednoduše. Tady máme nádrže, které jsou prázdné. Ajajajajaj, jak to vypadá tady? No, voda 90, voda 0, voda 200. OK, to mělo stačit. Tady máme nádrže, z toho vedou trubky, které zavlažují tady tyhle záhonky, ve kterých jsou samozřejmě bobulky. A tady nám to můžete vidět, se jmenuje narkobery, kvetení. Aktuálně je tam celkem dost hnojiva, takže když to budeme, já nevím, zítra odpoledne by to mohlo začít něco plodit a mohli bychom získat nějaké ty semínka. To by se mohlo hodit, počkej, já jsem něco slyšel a je to v pořádku. Takže takhle to funguje. Vpravo dole vidíte ukazatele jídla, pití a tak dále, což je přesně to, co my budeme potřebovat. Když se podíváme právě teďka, tak mám hlad. Vidíte to masíčko? Tu ikonku toho masíčka, jak je tam dole? Ano, přesně tak. Vypadá to, že toho mám málo. A my se teďka podíváme na to, jak zahnat hlad. Teď jsem se z toho doslova, to si taky vezmu, to půjde na záhonky. Nesuďte člověka podle, no to je jedno. Nejzákladnější věcí, kterou budete dělat v této hře, je sbírat bobule z těchto keřů. Co znamená, vy přijdete ke keříku, zmáčknete Ečko a ono vám to řekne, vzal si kámen. Fajn, já jsem se netrefil, chtěl jsem vzít tady bobule. Co znamená, ano, sebral si jednu a marbery. Získal si dvakrát vlákno a jednu stimbery. A jdeme dál. 6 vlákna, 1 mayobery a tak dále. Sbíráme to poměrně pomalu. Když jsem se takhle chtěl nakrmit, tak mi to bude trvat vážně dlouho. Různé bobule se k různým věcem, což znamená třeba ty mayobery, nebo jak se to čte, majobery, těžko říct. Ty jsou úžasné a naprosto fenomenální k tomu, abyste ochočili dinosaury. Ty většinou chutnají komukoliv. Nicméně jsou tady další, jako třeba narkobery, které vzbuzují spánek a tak dále. Takže pokud mám teďka tady dinosaura, který má z nějakého důvodu brýle, je to trike, je to triceratops, a přijdu ke keříkům a kliknu levým tlačítkem, tak on víceméně zautočí a pozbírá hodně keříků velmi efektivně. A víceméně najednou. Což znamená, pokud já tady budu chodit a teďka trošku takhle budu mávat tímhle dinosaurem, tak toho nazbírám tolikrát víc a tak rychleji, že to bude až trošku nechutně efektivní. A to je přesně to, v čem ty dinosauři jsou úžasní. Třeba tohle trajka, tohle triceratopse jsme, myslím, tejmovali asi 2 hodiny? 2 hodiny reálného času nad ní musíte stát, když je omráčený, abyste získali ty věci. To znamená, já ho zaparkuju doma, ať nahoru někdo s kým hraju. A tady hraju s partou lidí, takže ať mě neřeknou, kde si zaparkoval toho Counter Trike. Že je chytře pojmenovaný Counter Trike. Takže plásneme to sem, vezmeme si ty bobule, co snědl, a hnedka se najím, protože hlad budu mít. Takže já si tady teďka tak trošku solidně poklikám. Výborně, náš trike tady udělal výkal, exkrement. Výborně, já si ho, sociální exkrement, já si tohle vezmu.
a jdeme na věc. Ale my tady dneska nejsme, aby jsme sbírali bobky. To je možná taky část toho, co tady budeme dělat. Tady mimochodem naše farma. Tolik vajíček. Já to nebudu brát, to, na to kaštu. Hnojivo, hnojivo, hnojivo 31 tisíc. Dáme tady hnojivo. Ono by se vyplatilo z toho udělat seriózně normální hnojivo, ale to nevadí. Naplácáme to tady, bylo tam 30 tisíc, je tam 47, výborně. No a my se dneska podíváme na to, jak právě můžete si nějakého takového dinosaura ochočit. A zrovna se podíváme na to nejpodstatnější, a to je, můj milý diváku, pterodaktyl, nebo tady pteradon se jmenuje. De facto to jde o to, že my musíme udělat jednu věc. Najít vhodného pterodaktyla, který je na dobré úrovni, protože čím vyšší úroveň, tím to pro nás horší. Na tejmování, na ochočování samozřejmě. Potom ho omráčit, uspat, krmit tak dlouho, dokud neusne, respektive krmit, dokud nás nebude mít rád, a potom ho osedlat a letět. Celý tenhle proces zabere asi 3 hodiny, to vás takhle dlouhé video dělat určitě nebudu, to se nebojte, ale ukážu vám ten postup. Takže v první řadě tady je naše pejska, tam to máme hezky udělané. Pokud neovládá rád anglický jazyk, tak pejska znamená základna. No a my se musíme připravit na ochočení toho pterodaktyla. Takže se podíváme do našeho inventáře a v inventáři potřebujeme narkotika, aby jsme udrželi toho pterodaktyla uspaného. Potom potřebujeme maso, protože pterodaktyl jí maso. Nemáme ho úplně dost, ale to ještě nalovíme, to nevadí. No a ve finále budeme potřebovat uspávací šípy a bola, což jsou tady tyhle obmotávátka. Takže my přijdeme k tomu pterodaktylovi, obmotáme mu je kolem křídel, ať neuletí. Párkrát do něho střelíme uspávací šíp, on usne, no a pak nad ním budeme zhruba 2 hodiny stát, pokud se nám to teda podaří. Budeme ho krmit, budeme zajišťovat, ať ho žádný jiný dinosaurus, nějaký predátor nesežere, no a potom na něm odletíme zpátky domů, v tom lepším případě. To by bylo absolutně fajn. Takže v tomhle momentě uděláme jednu věc, porozlídneme se kolem. Vy tady vidíte určitě spoustu dinosaurů, říkáte si, oh bože, co to tady je? Tohle je armadillo, nebo ankylo, abych byl přesnější. Tenhle je skvělý na těžbu železa, ale to ještě neumíme. Půjdeme přímo sem. A tohle je starý známý brontosaurus, toho myslím znáte celkem dobře, mimochodem tam vzadu se bojuje, tam se nebudeme přibližovat. To je brontosaurus, to je jeden z těch větších dinosaurů, který tady je. Není úplně největší, pokud se nepletu, jsou ještě větší, ale tenhle je určitě zajímavý. Je to bíložravec, bát se ho nemusíme, ale my se musíme bát dalších věcí, což je přímo tamhle vzadu, vidíte tady tu potvoru, co má na zádech takový ten půlkruh? Jo, to je přesně, to je Spinosaurus. Nebo Spinosaurus, abych byl přesnější. A ten je velký predátor, takže na to si musíme dát pozor. Ten by nás zabil celkem snadno. Ono tady je spousta dinosaurů, kteří by nás zabili snadno. Spousta vody. Ale to nevadí. Takže půjdeme se podívat po okolí, zkusíme najít nějakého pterodaktyla na vhodné úrovni, zkusíme ho ulovit a uvidíme. Tak já vím, že tady byly dva ti obrovští predátoři. Těm se musíme za všech okolností vyhnout. A ve finále tam vidím vzadu jednoho škorpiona. Škorpioni jsou strašně nepříjemní, protože v téhle hře je spousta dinosaurů, kteří dělají takovou sneaky taktiku. Většina normálních predátorů, jako je právě tam vzadu a tady nalevo můžete dokonce vidět, myslím, že to je Karno, to je takový predátor, takový malý T-Rex. Oni k vám přijdou a začnou vás kousat, dokud vás nezabijou. Ale ne škorpion, a ne had, a ne takový ten s tou hlavou. Co znamená, ti vás nejdřív uspí, škorpion vás bodne, narkotika začnou fungovat a vy usnete a on vás potom sežere a vy se jenom vlastně díváte. Teďka tam vzadu můžeme vidět souboj, to je Stegosaurus, vypadá to jako malý kompy, tam vzadu byl někde, určitě jsem ho viděl. No a potom je tam samozřejmě raptor a škorpion a ten další tak trošku se jenom kouká. Boj probíhá celkem zvláštně, jak říkám, ta hra je ve fázi early accessu. Co to krucifix je? OK. Zajímavé. Ve fázi early accessu, takže spousta věcí, jak říkám, funguje víceméně legračně. Takže tam nepůjdeme, aby jsme náhodou nenatáhli. My jsme sice schopni zabít pár dalších dinosaurů, ale rozhodně to nebudeme pokoušet, protože já jsem nemám žádné lektvary. Tohle je Pomia, nevím ani jak se čte, Fomia, možná. Tady je velká hnusná žirafa, která vypadá, jak kdyby moc kouřila trávu, podívejte se na ty oči. On tady užírá nějaké bylinky, to je jedno. V každém případě, tímhle směrem je bažina. A to je strašně nebezpečné místo, protože krom toho, že tam je, jak vidíte, spousta predátorů, tak je to tam i žraloci a hadi a nemoci a les, spousta stromů a ještě nějaké věci, takže tam bychom jít, to je třeba mimochodem žralok tady tohle, pardon, krokodýl, ne žralok. Já si, paradox, že si tyhle dvě věci vždycky pletu. Co znamená, tam určitě nepůjdeme, ono tady je spousta míst, kam nebudeme moct jít právě kvůli tomu, že je tam spousta predátorů, ale teďka se půjdeme podívat zhruba k tomuhle monumentu. A vy si říkáte, co je tohle za monument, moji milí diváci, mám teprve level 35, sám moc dobře nevím, tohle je endgame obsah. Co se mi na téhle hře líbí, je, že ten endgame obsah v téhle hře vážně funguje dobře, protože vy neustále máte co dělat. Například v Rustu, což je podobná hra, kterou jsem hrál já, víceméně se dost rychle dokážete dostat na endgame, získat nejlepší zbraně a potom už jenom raidujete další basky, ale tady máte pořád co dělat. Prostě můžete si dokonce vychovat dinosaury z vajíčka. Vychovat si je vážně od miminka, od toho nejmladšího mláděte, můžete si udělat potrubí natáhnout si ho domů, udělat vážně efektivní záhonky a tak dále, takže to je moc fajn v téhle hře. A my teda zkusíme konečně najít toho raptora. Pardon, pterodaktyla, ne raptora.
Tak, jednoho pterodaktyla můžeme vidět tady nahoře, který tady krouží, akorát on je tak nevhodně, že upřímně mám strach se k němu přiblížit, protože tam dole je právě ten krokodýl, který tam zpracovává nějakého dalšího dinosaura, no to asi necháme být. V každém případě tady je raptor a další raptor, no to je fajn. A nejsem si úplně jistý, jestli je přesně to, co já chci začít bojovat za raptorem. Půjdu se mrknout tady nahoru. No tady dokonce Dilophocus, nebo konce jmenuje. Ty jsou v pohodě, ti jsou úplně v klidu, akorát já bych se nechtěl jich natáhnout na sebe moc. Ono spousta dinosaurů tady bojuje ve smečkách a někteří dokonce mají bonusy k tomu, že bojují ve smečkách. A to by vážně nebylo úplně ono, to přesně já vysloveně nepotřebuju. Tak zatím žádný pterodaktyl, hledáme dál. Takhle vypadá ten monument, je to velká budova, já myslím, že tady se samunují bosové. Jako fakt velcí bosové, různí pavouci a tak dále, ale v ten moment jsem se ani nedostal blízko k tomu, aby jsem někoho takového samunul. Takže kašlem na bose a jdeme hledat. A máme tady jednoho pterodaktyla, podíváme se na to, jaký level, ale jsou tady malí takové slepičí dinosauři, kteří se jmenují kompy. Oni jsou velmi jednodušší, většinou padají na jednu nebo na dvě rány, ale nikdy nejsou sami. Většinou bojují ve smečkách. Ale zrovna to vypadá. Jo, kamarád je přímo tady. Ten boj vypadá divně, to si nebudem nic nalávat, neříkejte, že ne. Vypadá to vypadá to vážně zvláštně. Tady je. OK, to je pronto dobrý. Vypadá to, že jsme je zabili. Takže teďka půjdeme vytěžit. Je to úplně těsí. O, takový velký bobek. To musím. Absolutně musím. Ňom, ňom, ňom. Ne, já jsem to nesnědl. Počkej, co mi neútočíš? On mi útočí. What? Co ti udělal můj raptor? To snad není pravda, dobře. Najdeme si jiného pterodaktyla. Tohle brontosaura bych nechtěl na sebe natáhnout, vážně ne. Dříve než budeme kamkoliv pokračovat, uděláme jednu věc a to je vycraftím si nějakou zbraň. Craftění funguje úplně stejně jako v jakékoliv jiné hře, když na to najedete, ukážu vám to, co potřebujeme. Potřebujeme dřevo, potřebujeme pazourek a potřebujeme vlákno. Vlákna máme dost, dřeva máme málo a pazourek žádný. Pazourek získáme z kamene, to znamená blašíme krumpáčem do kamene, získáme kámen a pazourek a další pazourek, výborně, mám tři pazourky, výborně, Rambo Sterak. A teďka potřebujeme trošku dřevo, dřevo použijeme sekiru na stromy a získáme toho mnoho. Potřebuju minimálně dva oštěpy. Tak, oni ty oštěpy se strašně lámou, hlavně tyhle základní. My nemáme ještě dost železa na to, abychom vytvořili normální oštěp, kovový oštěp. V tenhle moment si s tím musíme nějak poradit. A jsme teda vyzbrojeni, kdyby nás někdo napadl. Zkusíme jít tady trošičku hlouběji. Popravdě řečeno tady, kousek za tou horou, bylo poprvé mé setkání s T-Rexem. T-Rex je mimochodem jako fakt hodně velký. A upřímně mě vážně překvapilo, že byl bílý. Poprvé jsem viděl bílého T-Rexe a ten byl kousek tady odsud. Takže se bude mrknout, možná tam budou na té pláži další pterodaktylové, těžko říct. V každém případě teďka určitě nemám štěstí na to, abych ho našel. Ale o to se pokusíme, to žádný strach. Ale ne, začíná mlha, to není dobrý. Ty mlhy v téhle hře jsou většinou poměrně kruté. Ale zatím to vypadá, že mám jenom hru nastavenou na nízké detaily, takže v pohodě. Zkusíme přeplavat řeku, to nemám z toho radost z několika důvodů. Za A, nemám rád vodu v jádru. A za B, ve vodě jsou většinou hnusné ryby, ale ten krásný raptor, na kterém sedím, který se jmenuje Traktor, on je celkem schopný na tady tohle. Musím říct, že v té mlze to všechno vypadá najednou tak trošičku tak etericky, jak kdybychom tady ani nebyli. Tak tohle, dámy a pánové, tohle je opičí muž, který je poměrně friendly, dokud mu nezačnete stoupat do jeho teritoria a to za ním je medvěd, což je úplně to samé. Já se divím, že tady žijou společně v takové hezké koexistenci a nezabijou se navzájem, ale budíš. Problém je v tom, že... Co mě to zabijí? Dobrý, to jsou kompy. Problém je v tom, že pokud já umřu, no tak se spawnu znova a ztratím všechny věci, pokud si je nestínu vyzvednout, to je v pohodě. Ale pokud zemře ten raptor, na kterém sedím, tak je mrtvý. A ty hodiny, které jsme věnovali do toho jeho ochočení, jsou najednou prostě pryč. Takže my si musíme dát pozor, aby ten raptor neumřel, já si klidně můžu umřít. Krinda pána, to je mlha. No teď tady, Ježíši Kriste, vedle tohohle týpka, no to je super. OK, po žádných pterodaktylech tady není známka, osobní deník kapitána Steraka, všichni pterodaktylové odletěli do teplých krajin, nebo já nevím kam. V každém případě v téhle mlze se vážně těžko pohybuje, ne že by to bylo pomalejší, ale že nevidím, do čeho narazím. Třeba tenhle triceratops by dost dobře mohl být nějaký velký hnusný nepřítel, který by mě poměrně pěkně rozsekal, takže si musíme dát sakra pozor, aby jsme nepřišli k někomu, kdo by nám mohl udělat škodu. Ale no prostě pokračujeme v hledání dál, tady má někdo barák, ale fuj, teď jsem se tak trošku lekl, ty rohy, takový pekelník. Tohle je nějaký Silent Hill, mlha do toho déšť, já vůbec nevím, kam jdu. OK, naštěstí vím, kam jdu, protože mám perfektní orientační smysl, ale
Sakra, práce. Tady najít nějakého pterodaktyla bude úplně neuvěřitelná sranda. Konečně se nám vyjasňuje, hurá. Spousta lítacích dinosaurů, ale žádný není ten správný. Tohle jsou maličkatý, to už mám toho jednoho doma. Ale prostě potřebujeme většího, tenhle by mě neunes. Možná kdybych měl dva? Každý na jednu nohu? Souboj raptorů! Tak, jednou jsme zabili. Jeho kamarád se sekl do kamene, nebo kde je? Schovává se tady? No pojď ke mně. Jo, pojď ke mně. Tak tohle jsou, tohle level 68, to je poměrně velký raptor, ale ten můj raptor je silnější, on je level 80. Navíc má zkušeného řidiče, takže teďka se mlátíme. Takhle vypadá souboj dvou stejných ras. Tak, výborně. Samice raptor byla zabita, raptor ho může sníst. Zpracuj ho, výborně, do jeho inventáře si uloží nějaké maso, z toho se nakrmí, což vidíte vpravo nahoře. Levo dole jsem, vpravo nahoře a vpravo dole jsem já. No ale lidi, já vám řeknu jednu věc, nikdo nikdy neměl takový problém najít jednoho pteradona jako já právě. Už tam zapadá slunce, já jsem ho furt nenašel. Jsem daleko od domova, je mi tady zima a smutno. Pteradon žádný, nikde, tak moment. Dobrý, pojď. V klidu, jsem se tady už chtěl jenom podívat na tuhle krásnou cestičku. Ok, to je had mimochodem. To nechceme s ním bojovat. Myslím, že jsme tam to právě podařilo. Výborně, utíkáme, odsud, spousta much, ne! Je to v pohodě. Raptor je naštěstí hodně rychlý. A je noc. Padla noc, začala tma. Tyhle pilíře jsou mimochodem věci, které my můžeme lootnout. Teoreticky, když jsme tady, tak bychom i mohli, protože je to náhodný loot. Každá barva značí jiný level, ale v tenhle moment si myslím, že bychom to mohli jít udělat, protože zelená je, tyjo, tak teďka nevím, ale zelenou myslím otevřít můžeme. Můžeme to zkusit, aspoň se podíváme, protože prostě možná se v ním budou schovávat pterodaktylové, protože jsou všichni fuč! Strašný tohle. Tak, doufám, že tady někde ten velký predátor, který by mě začal obtěžovat. Na to bych nebyl, pteradon vzadu. O můj bože, prosím, ať to není level, ať to, jestli to level kolem 20, tak to berem. Tak to berem a jdem. Tak to bereme a jdeme, prosím, prosím, buď kolem levelu 20. On neuletí, neměl by. 60, tak to nemá cenu. Já vám řeknu, 60 by trvala asi takových, s tímhle jídlem, které mám já, asi takové 4 až 5 hodin. Ok, nevadí. Lutneme si tady tohle. To hrozně to praskne, nelekněte se potom, jo, v pohodě. To znamená, máme tady komposter, super malý záhon, kamenné potrubí, no úplně k ničemu. Teďka to praskne. Já jsem se tak poprvé lekl, když se to stalo. Strašný. Ok, tohle je moc velký level, ten pteradon. Level 60, to fakt ne. Jako tolik času nemám, mám jenom nějakých ještě kolik, 40 let, přijde nějaké štěstí. Pak už umřu, takže to mi nešlo. Jdeme dál. Tak a teď se přibližujeme k něčemu, co je teda zásadně nepříjemné. Tamto vzadu, vy to ještě možná nevidíte, já tady vylezu na kamínek, je... Vidíte to červené, jak to tam hoří? To je Alpha Raptor. Alpha Raptoři jsou velmi nepříjemní. Cokoliv Alpha za a takhle červeně svítí a de facto hoří. Co to tady je? Dobrý, pohodě. A jsou neskutečně silní. A mimochodem, co mi to teďka právě zabíjí, to je Pteradon, jo? Kterého jsem možná mohl ochočit, což možná by byl nějaký ideální level. Oni tam teďka tančí spolu sambu, nerušme je. Podstatným je to, že tady tyhle potvory se vyskytují náhodně po celém světě, jsou vzácné. A jsou neuvěřitelně silní, takže tamhle nepůjde. Mimochodem takhle v té léze vypadá noc, to myslím, že ještě trošku temnější to dokáže být. Je to intimčo, určitě. Nebezpečné intimčo, určitě. Takže v tenhle moment se zkusíme vyhnout tomu Primo Raptorovi. A tebe pokračovat hledání, nemáte někoho mapu. Já nic nevidím. Koukejte se na to, jak mám hrát. A to je to, co se mi na té hře líbí, prostě ona je fakt jako hodně surová. A ta noc je jako je nocná. Chtěl jsem říct mocná, ale nocná je taky cool. Ok, tady jdeme zkusit najít něco. Ale, co pak to tady máme? Co pak to tady máme za okřídlence? No jen si sedni na tu zem, budeme tě sledovat, dokud nám neřekneš, jaký level jsi, chlapče. Já bohužel nemám daleko let, ten by nám to mnohem usnadnil. Ale v tenhle moment můžeme doufat, že si sedne na zem. Já ho budu moct prozkoumat detailně. Ten opičák, že mě během toho nezmlátí, no je noc, no co vám budu říkat. Budeme trošku pokem, já bych fakt nerad se teďka pustil do pěstního souboje s gorilou. Naposledy, když jsem to zkoušel nedou... Kde je ten raptor? Kde je ten pterodaktyl? Tak, ukáž, jaký jsi level? Malý level? Level 4! Ojojojojojojoj! To je můj chlapec! To je on! Takže hážeme bola, neutíkej. Svázaný, výborně. Inventář, rychle přehodí šípy, na to jsem zapomněl, uspávací šípy. Teďka ho několikrát střelím do hlavy. Jedna.
Vypadá to, že spinká. Doufám, že spí, doufám, že není mrtvý. Výborně. Takže teďka ta gorila mě nesmí za žádných okolností začít útočit, to by byl problém. Já si přepnu šípy na na normální, kdyby náhodou ta gorila chtěla se něčeho pustit. Snad ne. Takže dámy a pánové, teďka jsme se dostali do toho, že mám samici, je to divoký pteranon, úžasná věc. V ten moment nám to ukazuje dvě věci. Je to míra bezvědomí a jídlo, respektive míra ochočení. Což znamená, v ten moment nám bezvědomí začíná klesat, což je úplně v pohodě, ale míra ochočení neroste. Takže já otevřu inventář a hodím mu tam nějaké maso. Ono se to dá dělat několika způsoby, tohle je jeden z nich, že mu to prostě dáte na sílu takhle do krku a on to bude jíst. Máme tady spoustu. Co to bylo? Co to bylo? OK, asi nic. A on to začíná pomaličko a listě papat. Ale tenhle proces trvá fakt dlouho. Vzhledem k tomu, že jsme na levelu 4, tak by to mělo být OK. Ale hlavně ta gorila mě nesmí teďka začít mlátit toho pteranona. No, snad to půjde dobře. Zůstaň hodná gorila. Dobrý, vypadá to, že si minduje svůj vlastní biznis. Tak, zůstaň. Ne, opatrně. Opovaž se. Hoš. Kšávole. Super. Tak, papej, dej si masíčko. Dej si masíčko. Ta gorila mě tady bude vážně trošku štvát z začátku. No tak v případě nouze ho začnu. Budem kamarádi! Doufám, že ne. Takže, jak to s tebou vypadá, pane pteranone? Vypadá to stále dobře, ubývá bezvědomí, hlad mu ještě neubývá, to je v pohodě. Ještě chvíli počkáme a začne ten neuvěřitelný efekt toho. Ježišmane, moment, tyhle by mi ho mohli zabít. Ne, toho drajka jsem... Dobrý, OK. Dobrý. Utočil jsem do toho dobrého, OK, je to v pohodě. Tak jak to vypadá, najez se už máš určitě hlad. No tak. Najez se. Že to nacvu do krku. No to potom. To později. OK, takže ještě stále čekáme, až dostane hlad. Už má hlad, počkej, on fakt nej... Počkej, co fakt nejí maso? Jdí maso? Měl by jíst maso. Jestli nejí maso. Tak, už se konečně najedl. Takže takhle dlouho trvá jedno tiknutí tohohle jídla. To znamená, do té doby musíme se na dostatečný počet masa, aby jsme ho udrželi. No a samozřejmě bezvědomí nám klesá, takže já mu tady dám půlku narkotik a vzdáleně použiju dvě. A za chviličku uvidíte, když se podíváme tady doprava dolů, tak tady mu to ukazuje strnulost a roste to celkem hezky. Takže já tady teďka musím takhle fakt seriózně sedět, hlídat. A pokud se to podaří dobře, tak za hodinu nebo za dvě reálného času ho možná ochočím, jestli teda bude mít štěstí. Tak jo, držte mi palce, já jdu něco ulovit, nějaké maso, ať ho mám čím nakrmit. Moji milí dámy a pánové, není to tady až tak špatné, docela jsem si to tady zamiloval. Poměrně mě místní fauna a flora má ráda, já tady mám dokud se spacáček, kdyby mi bylo smutno, tak si můžu lehnout. Je tady teplo. Pteranon pokračuje dobře. Zatím to stále jsme pořád na začátku a jeho bezvědomí neustále klesá, ale to bude v pohodě. No a nás teda respektive nás, mě teda čeká ještě dlouhá cesta, pro vás to bude víceméně jeden nebo dva střihy. YouTube magie umí zázraky. No já jdu stále do práce, já jdu zase do práce, že jo, já tady musím. No hodný troj, no ty si, co je? Ty ses na mě vysral? Vezmu si na záhonky, děkuji. Z toho by se člověk teoreticky... Dámy a pánové, přišel raptor a zabil mi mého pteranona. Cítím smutek, hněv nepopsatelných rozměrů. No ale co, tak to musíme zkusit znova. Těby nejdřív ale rozšikám na čusky, vole. Tak dámy a pánové, pokud jste si tohle nevšimli, tak to je Tyrannosaurus Rex. Naštěstí tam má práci v nějakém kamenu z nějak... No to tady nebudeme dlouho, ten 25. Sterak stále hledá vhodného pteranona, protože ten normální mu umřel. Je to neuvěřitelně zdlouhavý proces, ale o to více z toho člověk váží, když to správného pteranona najde, ochočí ho a tak dále. To znamená, teďka pokračujeme hledání. Je to neuvěřitelně úmorné, ale my to dokážeme. Možná. Tak pojď, level 20. Dámy a pánové, není to úplně ideální, ale v tenhle moment už jsem ochotný jít hodně daleko. Takže zavážeme, vyměníme si šípy opět, máme jich stále 6, což by mělo bohatě stačit. Takže vystřelím mu pár do hlavy.
Myslím, že dva by měly být OK. Dobrý, jeden už stačil, fajn. Takže podle tabulky, která nám říká, že budu potřebovat 64 masa, mi to říká, že mi to bude trvat přesně 2 hodiny. Nebudu potřebovat 300 masa. No tak to je super. 300 masa, dámy a pánové. Genocida celého ostrova. OK, takže... Ty škorpion. Přestaň mi ho žrát, já si musím přepnout čípy, já nemůžu utočit zblízka na škorpiona. Ne, ještě abych umřel já, ty vole, no to jo. Výborně, kde? Nezabíjej mi ho. Kde? Dobrý? Bezvědomí, nice. Ale tohle ne, kamaráde, to jsi si nedovolí. Mimochodem, škorpion, vážně, seriózně, bez legrace, omráčí na jednu... Prosím, ne. Já odmítám. Odmítám, abys mi ho zabil. Nice, dobrý, tenhle bezvědomí má jeden život, bože. OK, kdokoliv přijde, tak mi ho zabije. Dobře, stěžíme tady tohle. Bude v pohodě. No, teda, jak říkám, potřebuju 300 masa. Pardon, nepotřebuju 48 masa a 64 narkotik bude trvat celý den. Nevyléčím ho, protože už je teďka zase zraněný. Takže opět začíná moje hlídka nad tímhle pteranodonem, který věřím, že už tentokrát opravdu vyjde. Pteranodonem, aby jsem byl přesnějším. A no, držte mi palce, co vám na to můžu říct jiného. Vzhledem k tomu, že máme čas a přímo u mého pteranodona se spawnul tenhle fialový paprsek, jak se můžeme podívat, jak to vlastně vypadá. Nejdřív to začne, co to tady je, Brontosaurus. Nejdřív to začne vypadat jako meč Mace Windu a potom to začne ze zhora zkrátka takhle krásně padat na zem. Můj pteranodon na tom zatím celkem dobře, jsme pořád tak na začátku, to kolik to může být, tak 1/8, 1/9. No, máme ještě před sebou velkou práci, navíc je zraněný, ale léčí se, byli jsme na 41 životech, teď jsme na 66, ještě budu muset nalovit nějaké maso, ale to se ještě uvidí, jestli to nakonec projde po předchozích zkušenostech. Si fix. Je to level 20, což jako bude dobrý pteranodon, jestli ho teda získáme, bude mít dobrou nosnost, bude rychlý, bude mít poměrně hezkou výdrž, já mu teďka dám zase 2 narkotika. Tak, hezky se napapej, v pohodě. No, půjdeme teda blíž a uvidíme, ono to ještě, tam je další pteranodon. Že by to byl další hráč? Nebo je to jenom pteranodon? Kdyby to byl level 1, tak se na tohle vykašlu a jdu dělat tohle. OK, takže pteranodon a... To by mohl být nějaký cizí hráč, jo, to je seriózně hráč. Ahoj hráči, no tak si to vem, já tady budu nenápadně dělat, že nejsem. Prosím, nezabij mi mého pteranodona. Plus. Dámstvo a panstvo, je to tady, ono se to nemůže pojmenovat. Pterodactyl, oh my god, je to... Dvě hodiny, dámy a pánové, 2 hodiny. Ono se na jednu stranu zdá, že 2 hodiny je kruci hodně, a ono je to taky strašně hodně. Seděl jsem tady celou dobu a lovil jsem borůvky, odháněl jsem mouchy a tak dále. Ale to podstatné je, že se to vážně vyplatilo, takže teď už jenom osedlat. Sedlo mám někde připraveno, přímo tady na pteranodona. A teď si můžeme nasednout, doufám, že nejsme moc těžcí. A můžeme, já vůbec nevím, jak se lítá. Můžeme, no není to fantazie. Není to fantazie, podívejte se na to. Co znamená, bylo to neuvěřitelně dlouhé, bylo to neuvěřitelně náročné, ale my jsme to seriózně dokázali, takže protože jsme se nevzdali, dámy a pánové. Tohle je hra Ark Survival Evolved. Pokud máte zájem o další pohledy z téhle fantastické hry, tak já můžu jenom doporučit a ohodnotíte to video kladně, protože čím více kladných hodnocení tady bude, tím je pravděpodobnější, že se velmi brzy podíváme i na další video. Teď si tady tak krásně lítáme, všechny ty překážky už nás nezajímají. Akorát jsme tady nechali traktora někde, no. To budeme muset nějak udělat. Já vím, že ten raptor to nějak může vzít nohama. Myslím, že to může nějak grebnout. Co kdybychom zkusili traktora vzít? Ne, on bude přetížený. V každém případě, dámstvo a panstvo, to je můj Pterodactyl. Pokud se vám tahle hra líbí a máte zájem o další pohledy, vyjádřete svůj názor. No a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a doufat, že se společně uvidíme i u dalšího videa.